AstraZeneca obsahuje jako nosič, ten vektor, virus, který je prostě virem zvířecí. A do toho viru je inkorporovaná informace o tom povrchovém S-proteinu a na základě něho se vytváří potom protilátky. A ukazuje se, že když se dávala vyšší dávka ty AstraZeneca, což bylo v těch studiích, a dávala se měsíc po sobě, vlastně ta imunita byla mnohem krátkodobější a účinnost byla sotva na hranici 70%, ještě pod 70%. Teď se zjistilo, že vlastně v těch studiích, když se ta dávka dala poloviční, aspoň jedna z nich, nebo ta první většinou, a roztáhlo se to ten interval na 3 měsíce, tak ta její účinnost vzrostla výrazně a je srovnatelná už s těma vakcínama, jako je třeba, nevím, v podstatě téměř se všema, jo, je o něco nižší. A ten Sputnik tohle to eliminoval, protože v první dávce je jiný adenovirus než v druhý. Takže Sputnik je lepší než AstraZeneca. No, tohle je velmi chytrý přístup, který doposud já neznám, že by ho někdo použil. Aby se lišila první dávka od druhé dávky. To nikdo není. Koncept Sputniku je lepší než koncept AstraZeneca. Koncept lepší ještě neznamená, že ta vakcína je lepší jako taková. Jo, protože hypoteticky se může stát, hypoteticky, že ten problém, který je u AstraZeneca, u toho Sputniku bude ještě výraznější. Pak ta vakcína určitě lepší nebude.